Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Hezký den, vítám vás u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání Zapojíme všechny. Od mikrofonu vás vítá Adela Pospíchalová a mám tady hosta Zbyňka Němce, s kterým si budeme povídat o asistentech pedagoga a o tom, jak si správně asistenta do školy vybrat. Vy jste sám začínal na pozici asistenta pedagoga svou profesní dráhu, vystudoval jste speciální pedagogiku, na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy učíte a také pracujete a učíte v kurzech organizace Nová škola. Vítám vás. Je to přesně tak, jak jste řekla. Dobrý den a děkuji za pozvání. Asi bychom naše povídání mohli začít tím, jak si vlastně vybrat správně asistenta pedagoga a co vlastně takový asistent by měl splňovat, aby ho škola vůbec mohla přijmout. To je otázka poměrně složitá, byť na první pohled by se mohlo zdát, že je to jednoduché. Víte, spousta lidí i třeba ze škol, ale i mimo školství by si řekla, že vybrat asistenta pedagoga není nic složitého. Vždyť je to přece jenom asistent pedagoga, ale ve skutečnosti je to o něco složitější, než by se na první pohled mohlo zdát. Ukazuje se nám to hodně v kontaktu jak s řediteli, tak i s učiteli, tak i se samotnými asistenty. Vidíme v praxi, já to asistentské téma za sebe sleduju prostřednictvím své práce, prostřednictvím různých třeba projektů, výzkumů, tak sleduju už dneska v podstatě 10 let a za tu dobu vidím, že řada ředitelů, učitelů i asistentů nemá úplně jasno v tom, jakou kvalifikaci vlastně by ten asistent pro tu svoji budoucí praxi ve škole měl mít. A má to dvě roviny. Jedna rovina je taková ta oficiální, která vyplývá ze zákona to, co ten ředitel musí splnit pro to, aby toho asistenta na to místo do školy přijmul. Druhá rovina je taková ta méně oficiální, řekněme rovina lidská, kdy už nejde úplně o paragrafy a o ty zákonné požadavky, ale jde spíš o to, jaký ten člověk má být pro to, aby tu svoji práci asistenta pedagoga ve škole mohl dělat dobře. Začněme tou formální rovinou, jestli nám můžete říct, kdo teda se může stát asistentem pedagoga. Tohle je velmi častý dotaz. Já řeším tohleto téma v poradně, kterou s kolegy z obecně prospěšné společnosti Nová škola provozujeme na webových stránkách asistentpedagoga.cz. My tu poradnu dneska už provozujeme nějakých 8 let. A tohleto, jakou tu formální kvalifikaci by asistenti pedagoga měli mít, tak tohleto je jeden z nejčastějších dotazů, které do té poradny vůbec přicházejí. A to jak ze strany škol, tak i ze strany samotných asistentů. V rovině formálního vzdělání jsou ty požadavky poměrně jasně předepsané zákonem o pedagogických pracovnících. Ten zákon říká, že je takových 5 základních podmínek, které musí splňovat v podstatě všichni pracovníci, kteří chtějí pracovat s žáky nebo s dětmi ve školách. Kdybych je vyjmenoval jenom velmi v rychlosti. Tak, za prvé je to nějaká bezúhonnost, tedy každý, kdo chce pracovat ve škole, včetně asistentů pedagoga, musí mít nějaký čistý trestní rejstřík nebo nesmí mít v trestním rejstříku žádný záznam za úmyslně spáchanou trestnou činnost. Za druhé je to způsobilost právním úkonům, tedy kdo chce pracovat ve škole jako asistent, musí být právně způsobilý. Za třetí je to znalost českého jazyka. Za čtvrté je to zdravotní způsobilost, musí mít nějakou odpovídající zdravotní kondici. A za páté je to odborná kvalifikace, tedy to, že ten člověk musí mít nějaké přiměřené vzdělání na to, aby mohl pracovat jako pedagogický pracovník ve školách. A to znamená co, to přiměřené vzdělání? Přiměřené vzdělání u asistentů pedagoga konkrétně může mít řadu velmi rozmanitých podob. My dneska máme v praxi rozlišené dvě takové základní úrovně té profese asistent pedagoga. My pracovně těm úrovním říkáme vyšší a nižší. V zákoně je to popsáno složitěji, ale spokojíme se s tímhletím praktickým pojmenováním. Na té vyšší úrovni zákon říká, že jako asistent pedagoga může pracovat člověk, který má alespoň maturitu, střední školu s maturitou, a k tomu nějaké pedagogické vzdělání. A těch variant, co to znamená nějaké pedagogické vzdělání, tak může být celá řada.
Může to být člověk, který vystudoval pedagogickou fakultu, má vysokoškolské pedagogické vzdělání. I takový jsou třeba učitelé, kteří už jsou v důchodovém věku, nechtějí učit, chtějí se stát jenom asistentem pedagoga a nechtějí dělat přípravy. A tak jdou a dělají tu profesi. Tedy mohou to být vysokoškoláci s pedagogickým vzděláním. Mohou to být absolventi vyšších odborných škol s pedagogickým vzděláním. Mohou to být i středoškoláci, kteří mají maturitu na střední pedagogické škole. Nejčastěji třeba v oboru předškolní a mimoškolní pedagogika. Tedy má maturitu, má pedagogické vzdělání, může pracovat jako asistent pedagoga. Zároveň ale tady na té vyšší úrovni mohou pracovat i lidé, kteří mají alespoň maturitu v nějakém jiném než pedagogickém oboru. Mají třeba gymnázium, nebo mají třeba nějakou střední obchodní školu, něco podobného. Tedy mají maturitu a jsou ochotni si to pedagogické vzdělání doplnit formou kvalifikačního kurzu. Tedy projdou tím 80, respektive 120 hodinovým kvalifikačním kurzem pro asistenty pedagoga, získají tuto minimální kvalifikaci a díky tomu, že mají maturitu a tuto minimální kvalifikaci z kurzu, tak také můžou pracovat na té vyšší úrovni. Pozor, ale tím ještě ten výčet kvalifikačních požadavků nekončí, protože my dál tady máme tu nižší úroveň. A na té nižší úrovni asistentské pozice, asistentské profese, mohou pracovat i lidé, kteří maturitu nemají. Lidé, kteří jsou třeba jenom vyučeni, tedy mají střední školu bez maturity, nebo dokonce tam mohou pracovat i lidé, kteří mají třeba jenom ukončené základní vzdělání, ale doplní si alespoň ten minimální kvalifikační kurz pro asistenty pedagoga. Tedy i člověk, který má jenom 9 let základní školy, nebo je jenom vyučen, má střední školu bez maturity, když si doplní kvalifikační kurz, může jako asistent pedagoga pracovat, nicméně jenom na té nižší kvalifikační úrovni. Pokud má ředitel nějakého kandidáta nebo třeba někdo z řad rodičů by byl ochotný dělat asistenta, oni se znají, ví, že by byl dobrý pro tu pozici, ale nemá to pedagogické vzdělání. Je možný takového člověka přijmout a nechat ho si ten kurz dodělat? Možné to je a v praxi dokonce takových případů je celá řada. A ta poptávka po asistentech pedagoga v posledních letech je každý rok větší a větší. Řada škol schání asistenty pedagoga a těch kvalifikovaných lidí, kteří by chtěli tu práci asistenta pedagoga dělat, je poměrně málo nebo je jich nedostatek. Proto řada škol to řeší tak, že přijmou na tu asistentskou pozici člověka, o kterém třeba jinak tuší, že by byl vhodný, ale je to člověk nekvalifikovaný. Řada škol přijme třeba právě někoho z řad třeba rodičů, žáků, nějakou maminku po mateřské dovolené přijmejí, ačkoliv tam ten dotyčný uchazeč nebo ta dotyčná maminka, která má o tu asistentskou práci zájem, tak nemá to pedagogické vzdělání, tak i za takových podmínek škola toho člověka na místo asistenta pedagoga přijmout může. Je tady jenom jedna důležitá podmínka, která vyplývá ze zákona, a to je to, že o to místo danou asistentskou pozici se neuchází žádný kvalifikovaný uchazeč. Kdyby se v tom pohovoru na tu pozici sešli dva ti lidé a jeden měl tu kvalifikaci a druhý ji neměl, tak škola je povinna přijmout toho kvalifikovaného. Pokud se ale škole na to asistentské místo nikdo kvalifikovaný nepřihlásí, může přijmout i uchazeče nekvalifikovaného a zaměstnat ho jako nekvalifikovaného asistenta pedagoga. S podmínkou, že si doplní to vzdělání. Bylo by to ideální, samozřejmě my to školám doporučujeme, aby se ti, kteří nastoupí jako nekvalifikovaní, doplnili to vzdělání, ale fakt je, že tahle podmínka aktuálně ze zákona úplně nevyplývá. Tedy ten člověk tam klidně může pracovat jako nekvalifikovaný třeba měsíce, někdy i třeba několik let a zákon ho úplně k doplnění kvalifikace netlačí. Nicméně my těm asistentům, kteří nastoupí jako nekvalifikovaní, doporučujeme, aby si tu kvalifikaci udělali co nejdříve, protože dokud jsou zaměstnaní jako nekvalifikovaní, tak jim vlastně pořád hrozí, že do té školy přijde někdo jiný, kdo kvalifikovaný je, řekne v té škole, já bych měl zájem o práci asistenta pedagoga a v takovou chvíli ten ředitel by byl povinen toho nekvalifikovaného propustit a toho kvalifikovaného zájemce přijmout. Tedy i v zájmu samotných těch nekvalifikovaných asistentů je, aby si tu kvalifikaci doplnili co nejdříve, protože dokud si ji nedoplní, nebudou mít tu práci jistou. Jasně. Já se vrátím ještě k jedné z těch podmínek, a to je znalost českého jazyka. Pokud třeba asistované dítě je z, řekněme, z Ukrajiny, může ten asistent být třeba taky Ukrajinec, maminka, Ukrajinka, která by ráda pomohla. Je to možný? Musí dokládat teda tu češtinu? Oficiálně musí. Máte pravdu, že toto se hodně dotýká třeba asistentů, kteří pracují ve třídách s větším množstvím cizinců.
A natáčíme tady dneska v Praze, zrovna v Praze těch škol s větším množstvím žáků cizinců celá řada. A je to řada škol, kteří by uvítali toho asistenta, kterého jste popsala, tedy asistenta, který umí nějaký cizí jazyk, a díky čemuž může těm žákům třeba i nějak částečně tlumočit, umí ukrajinsky, rusky. To je určitě výhoda. Každopádně ale podle zákona, i když ta škola sežene asistenta, asistentku, kteří jsou cizinci, jsou třeba Ukrajinci, Rusové, méně často Vietnamci, tak takový uchazeč o tu práci musí prokázat znalost českého jazyka. Přičemž výhodou je, pokud vystudoval nějakou školu, kde se učilo v češtině. Pokud by to byl třeba uchazeč, který absolvoval střední školu nebo nějakou vyšší odbornou školu v České republice, absolvoval tu školu výukou v českém jazyce, tak v takovém případě už žádnou zkoušku skládat nemusí a může rovnou nastoupit do práce. A pokud by to byl ale asistent nebo asistentka, kteří žádnou školu v češtině neabsolvovali, tak takový asistent nebo asistentka pak musí projít tou zkouškou českého jazyka, což je zkouška, která je realizovaná třeba tady v Praze na Karlově univerzitě nebo na jazykových školách. Bývá ta zkouška v nabídce a ověřuje jazykovou znalost zhruba asi na úrovni B2, tedy takové ty pokročilejší základy. Pojďme teď k těm neformálním požadavkům na asistenty pedagoga. Co vy vnímáte jako zásadní pro tuhle práci? Co by ten asistent měl splňovat? Jaký by měl být, aby tuhle práci měl dělat? Vy máte velké zkušenosti, děláte kurzy, prošlo vám rukama spousta lidí. Tak jak vy to vnímáte? Z hlediska těch neformálních požadavků, tam by se dala samozřejmě říct celá řada různých osobních charakteristik, dovedností a vlastností, které by měl mít takový ideální asistent. Nicméně, já bych vám řekl takovou krátkou zkušenost z našeho výzkumu, který jsme dělali na fakultě před lety, a my jsme se v tom výzkumu tehdy, měli jsme asistenty asi z 25 různých škol a ptali jsme se na tuhletu otázku, tedy jaké osobnostní dispozice by takový ideální asistent měl mít. Ptali jsme se na tuhle otázku ředitelů škol, učitelů, ptali jsme se na tu otázku asistentů, ale ptali jsme se na tu otázku i samotných žáků, se kterými ti asistenti pracují. A pak když jsme vyhodnocovali ty odpovědi, vyhodnocovali jsme výsledky toho výzkumu, tak jsme první tehdy spočítali odpovědi těch pedagogických pracovníků, asistentů, učitelů a ředitelů. A tam, když jsme prošli všechny ty odpovědi těch pedagogických pracovníků, tak se nám tam objevilo několik takových nejfrekventovanějších vlastností, mezi kterými úplně nejčastěji bylo zmiňováno to, že ten asistent by měl mít nějaké odpovídající znalosti. To bylo na nějakém takovém pomyslném třetím místě. Na druhém místě bylo, že by to měl být člověk, který je trpělivý. A na prvním místě tehdy nejfrekventovanější odpověď těch pedagogických pracovníků byla, že by to měl být člověk, který je empatický, který má nějaký vhled do toho, jak ty děti, se kterými bude pracovat, tak vidí ten svět okolo sebe. Když jsme ale potom do těch všech odpovědí započítali ještě ty odpovědi těch žáků, se kterými ty asistenti pracovali, tak se nám ten žebříček trochu změnil a tyhle ty tři první příčky se nám posunuly o stupínek dolů a na první místo se nám díky těm odpovědím všech těch dětí a žáků, se kterými asistenti pracují, tak se nám dostalo to, že ten člověk, který je asistentem pedagoga, tak by měl mít k těm dětem nějaký pozitivní vztah. A to té době jako zdůrazňujeme jako vlastně takovou hlavní věc, kterou by ten člověk měl splňovat. Tedy to, aby měl nějaký pozitivní vztah k dětem a k žákům, se kterými chce v té práci pracovat, tak to vnímáme jako skutečně jako absolutně nezbytné. A vedle toho pozitivního vztahu bychom určitě zdůraznili to, že jako asistent pedagoga by měl pracovat člověk, který je nějak otevřený, nemá nějaké předsudky, netrpí nějakou nesnášenlivostí vůči nějakým menšinám, vůči lidem s nějakým znevýhodněním, protože to taková osobní dispozice by určitě byla jako proti smyslu celé té asistentské práce, tedy i tohle to považujeme za důležité. A kromě těchto obecných předpokladů, pak se nám ale hodně liší ty požadavky na jednotlivé asistenty pedagoga v závislosti na tom, v jakých třídách, u jakých žáků a u jakých učitelů budou ti asistenti pedagoga pracovat. A modelově, když si představíte, že budete jako ředitel, ředitelka školy schánět třeba asistenta pedagoga, řekněme do druhé třídy, kde budete mít třeba žákyni, osmiletou žákyni, řekněme s Downovým syndromem a s lehkým mentálním postižením.
Tak do takové třídy, k takové žákyni velmi pravděpodobně scháníte asistenta, který bude primárně trpělivý. Bude to člověk, který bude, řekněme, laskavý, trpělivý, klidné povahy, ideálně možná žena, asistentka, prototypem. My říkáme zjednodušeně taková jako nějaká babička trochu, prostě člověk, který opravdu primárně hlavně trpělivý a hodný, a empatický vůči té žákyně a jejím spolužákům. A kdybyste ale takovouhle ideální asistentku, kterou budete mít v té druhé třídě u té žákyně s Downovým syndromem, bude vám tam fungovat skvěle. Kdybyste takovou asistentku vzali a byť třeba jenom dočasně, ji přesunuli do 8. ročníku, kde máte dva chlapce s poruchou pozornosti s hyperaktivitou, s tou diagnózou ADHD, tak tahle hodná, trpělivá paní asistentka vám v té 8. třídě pravděpodobně vydrží tak týden, 14 dní, pak velmi pravděpodobně půjde na nemocenskou a je otázka, jestli se vám do té práce ještě vrátí, protože v té 8. třídě k těm dvou osmákům s ADHD vy potřebujete prostě někoho, kdo bude spíš jako rázný, autoritativní. Možná, že třeba méně klidné povahy, ale bude mít jako velký respekt těch žáků a bude prostě schopen jako nastavit pevná pravidla v té třídě. Tedy hodně se nám ti asistenti liší i tím prototypem, těmi ideálními vlastnostmi a dovednostmi podle toho, do jaké třídy, k jakým žákům je potřebujeme. Jinak je tam samozřejmě celá řada ještě dalších proměnných. Mluvili jsme o asistentech, kteří jsou ve třídách, kde jsou žáci cizinci, tak tam je samozřejmě ideální, když ten asistent umí ještě nějaký další světový jazyk, kterým prostřednictvím kterého může tomu žákovi třeba alespoň trochu tlumočit. Budeme-li schánit asistenty do tříd, kde jsou žáci s tělesným postižením, tak zase scháníme asistenty a asistentky, kteří jsou více fyzicky zdatní, protože předpokládáme, že s tím žákem s tělesným postižením bude potřeba třeba nějak fyzicky manipulovat, to znamená scháníme někoho, kdo má i třeba větší fyzickou sílu a tak dále. Liší se to skutečně hodně podle těch specifických potřeb těch jednotlivých tříd a těch jednotlivých žáků. No a konečně v neposlední řadě se to hodně liší i v závislosti na tom, k jakým učitelům jdou ti asistenti pracovat. I to se snažíme potom, třeba když konzultujeme s řediteli ta výběrová řízení, tak se snažíme i toto zohlednit. Tedy když víme, že scháníme asistenta třeba do první třídy, kde je třeba už paní učitelka staršího věku, která má třeba pár let do důchodu, tak ideální protiváhou k takové paní učitelce je třeba nějaká mladá paní nebo slečná asistentka, která jí třeba víc potom pomůže třeba při realizaci nějaké tělesné výchově, při nějakých sportovních aktivitách, tedy snažíme se, aby v tom tandemu učitel a asistent, ten asistent vlastně byl trochu jakoby nějakým vyvažujícím prvkem pro toho učitele. Doporučil byste třeba praxi, aby se asistent šel nejdřív, ještě třeba než bude přijat, jít podívat do té třídy, třeba si vyzkoušel tam půl den strávit? Je to také jedna z možností, jak vybrat správně? To bych určitě doporučil. To je velmi vhodné, když školy, ředitelé takovou možnost asistentům dávají nebo budoucím asistentům dávají, když ten asistent může strávit jedno, dvě, tři dopoledne v té třídě u těch žáků, se kterými by měl pracovat. Nicméně trochu problematické z hlediska školy je to s pohledem na zodpovědnost takového člověka, protože ve chvíli, kdyby tam ten člověk byl jako někdo, kdo je pro školu úplně cizí, tak byla by to situace, která by byla pro školu trochu riziková v případě, že by tenhle ten, řekněme, hospitující budoucí asistent se, nedej bože, tam prostě dopustil něčeho, někoho nějak poškodil v té třídě nebo způsobil nějakou nehodu, tak pak by to bylo problematické z hlediska jeho odpovědnosti. Proto mně se jeví jako lepší varianta, kterou jsem kdysi před lety viděl u jedné paní ředitelky v jedné základní škole, kdy paní ředitelka ty potenciální kandidáty na pozici asistenta pedagoga zaměstnala třeba na týden na dohodu o provedení práce. Dala jim na ten týden dohodu, oni tam skutečně na tu dohodu ten týden chodili, pracovali tam tak, jak se předpokládalo, že by do budoucna zaměstnaní v té škole byli. A ta paní ředitelka, když skončil ten týden, když vypršela ta dohoda, tak ta paní ředitelka i obešla učitele, se kterými ten dočasný asistent pracoval, zeptala se jich na jejich názor, dala se samozřejmě zkusku s tím asistentem, zeptala se ho na jeho zkušenost, jak mu ta práce vyhovuje, dokonce i zašla za těmi žáky těch tříd a
někdy i těch žáků se ptala, jakou zkušenost za ten týden s tím asistentem nebo asistentkou pořídili, a teprve podle toho se potom rozhodovala, jestli tomu člověku dá tu asistentskou smlouvu. Tedy tohle mně přijde jako velmi dobré řešení a toto bych určitě školám doporučil. Pokud by si škola nebyla schopná vybrat asistenta, nebo by se třeba řediteli nikdo nezdál, ačkoliv by kandidáty měl, myslíte si, že je lepší počkat si na toho správního a třeba to chvíli zvládnout bez asistenta, nebo je lepší vzít toho, kdo je po ruce? To je těžká otázka, na kterou se těžko odpovídám, protože je to případ od případu. Víme, že někteří žáci, kteří mají doporučenou tu podporu asistenta pedagoga, tak zvládnou ten běžný školní provoz nějakou dobu i bez asistenta. Je to samozřejmě situace, která pro ty žáky je náročnější, je to náročnější pro jejich spolužáky a hlavně je to náročné pro toho učitele, který tam tu podporu toho asistenta nemá. Nicméně víme, že jsou případy, kdy se to takto prostě třeba v řádu jako několika týdnů zvládnout, ta situace dá. A zároveň ale vidíme, že jsou případy a jsou žáci, u kterých toto prostě nejde zvládnout jako vlastně ani třeba jeden den. Jo, typicky třeba žáci s nějakou těžkou poruchou pozornosti právě s hyperaktivitou, nebo žáci s nějakými významnějšími poruchami chování, žáci s nějakými závažnějšími třeba psychiatrickými diagnózami, tak to jsou skutečně žáci, u kterých ten asistent je velmi potřeba a vlastně i když ten jejich asistent potom chybí, tak je na škole, aby ho nějak zastoupila, aby tam zařídila suplování nějakým vychovatelem třeba ze školní družiny, protože víme, že v těchto ojedinělých případech to bez toho asistenta nejde zvládnout ani jedno dopoledne. Jasně, já jsem se ptala, protože už jsem slyšela i učitele říkat, že nemít tam toho asistenta, tak by ta práce pro ně byla jednodušší ve výsledku. Tak. To je pravda, to já už jsem taky slyšel, nicméně to jsou ty případy, kterých jednak zaplať pánbu je daleko méně než dříve, to jsou případy, které ubývají a zároveň jsou to případy, kdy ti učitelé neumí s tím asistentem pracovat. Takových případů je bohužel v praxi relativně stále ještě dost, kdy učitel neumí úplně dobře toho asistenta využít, neví, na co ho přesně zaměstnat a potom takový učitel s tou prací toho asistenta často ani není úplně spokojený, ale obvykle to není chyba toho asistenta, obvykle je to chyba v nastavení té asistentské práce jako takové. A na druhou stranu já musím říct, že já jsem zažil spoustu učitelů, kteří k té asistentské profesi ze začátku byli takový, řekněme, podezřívaví. Zažil jsem řadu učitelů, kteří na začátku, když jim byl doporučen poradný asistent, tak říkali, že to teda rozhodně nepřipadá v úvahu, že nikoho do třídy nechtějí, zejména učitelé a učitelky, kteří mají delší praxi, kteří mají už odučeno třeba 20, někdy i více let, tak se těžko směřují s tím, že budou mít jiného dospělého člověka ve třídě. Zároveň ale zažil jsem řadu učitelů, kteří v jednu chvíli byli takto podezřívaví a vlastně se trochu bránili přijetí toho asistenta do třídy, nicméně často jim nic jiného nezbylo, než toho asistenta do té třídy přijmout. A řada z nich, když jsme se potkali třeba za 2, za 3 roky, tak během těch 2, 3 let udělali posun od toho původního ostychu nebo od těch původních obav až do situace, kdy po těch 3 letech jako přicházeli a říkali, moje asistentka jde zítra k zubaři, co si bez ní počnu. A tedy tam, kde se to dobře využije, ta profese, tak je vidět, že i ti učitelé, kteří ze začátku přistupují k té asistentské profesi s nějakou skepsí, tak během poměrně krátkého období, během několika měsíců nebo během několika málo let, často pochopí, že ta asistentská profese je skutečně zamýšlená v jejich prospěch a že jim může velmi pomoct. Vy jste zmiňoval, že konzultujete s řediteli, když nabírají asistenty. To je služba, kterou poskytuje nová škola tedy? Tohle my jsme v minulosti realizovali a občas ještě teď realizujeme spíš některými školami, se kterými se díky projektům známe nějakou delší dobu. Protože jsme spolu byli zapojeni v nějakém projektu, máme spolu nějaký blížší kontakt s několika vybranými základními školami, tak občas konzultujeme i takováto témata. A co se týká škol, které takto dobře neznáme, tak tam to je spíš na úrovni jedna konzultací přes tu poradnu, že občas někdo z ředitelů pošle nějaký dotaz do té poradny a pak je to třeba při některých kurzech, které pořádáme pro učitele, protože my máme v nabídce vzdělávací kurzy pro učitele, pro školní sborovny, tak tam potom, když se sejdeme na tom kurzu i třeba právě s vedením té školy, tak občas konzultujeme i právě problematiku přijímání asistentů pedagoga.
Takže vlastně oficiálně neexistuje tahle služba, že by někdo nabízel, nevíte o ničem takovém, že by ředitelé se mohli při nabírání asistentů na někoho obrátit? Já oficiálně o žádné takové nabídce nevím. My samozřejmě s kolegy z nové školy, co provozujeme ten asistentský web a tomu tématu se opravdu jako řadu letu věnujeme, tak se vlastně jakýmkoliv konzultacím nebráníme. Takže občas nám někdo napíše, občas nám někdo zavolá i mimo projekty, i mimo služby toho webu. A my, když je to v našich silách a víme ty odpovědi, tak se snažíme těm školám víc vstříct. A tady určitě i něco takového je možné, ale že by to bylo oficiálně v nabídce jako nějaká služba, tak to doposud nemáme. A zároveň je pravda, že my hodně mluvíme o tom, jak vybrat a přijmout ideálního asistenta, ale fakt je, že v těch minulých letech řada škol byla ráda, když sehnali vůbec nějakého zájemce o tu asistentskou pozici. To znamená, my víme, a stalo se nám v minulosti v některých těch našich spolupracujících školách, že ředitelé vybírali třeba i ze 3-4 uchazečů toho vhodného, ale zároveň jsme si vědomi toho, že řada škol na tom v uplynulých letech byla tak, že byli rádi, když se přihlásil alespoň někdo. Poradíte tedy ředitelům, kde hledat asistenty? Určitě existují nějaké weby specializované, nebo co se vám osvědčilo, jakou cestou je dobré hledat asistenty, jestli třeba i mezi rodičemi, přes vás, přes různý weby? A kromě toho, co školy dělají standardně, to znamená, že běžně škola vyvěsí inzerát na nějaké vlastní webové stránky a osloví místní úřad práce, což jsou určitě ty dvě základní cesty, tak kromě toho určitě je cesta dát tu nabídku toho pracovního místa na různé weby. Já už jsem zmiňoval ten web asistentpedagoga.cz, tak tam existuje burza práce, kam školy bezplatně můžou dát svůj inzerát o tom, že schání asistenta pedagoga. Je celá řada jiných webů zaměřených třeba už přímo jako na pracovní pozice, tak tam samozřejmě ty inzeráty školy zadávají také. Kromě těch standardních cest a webů pak je ještě vhodná ta cesta přes nějaké takové místní kontakty. To, co jste zmínila, tak to určitě také školám doporučujeme. Tedy zkusit oslovit třeba rodiče prostřednictvím nějakých nejenom webů, ale řada škol dneska má nějaké třeba vlastní facebookové profily nebo nějaké přístupy na sociální sítě, tak přes ty sociální sítě oslovit rodiče a s tím, že škola schání asistenta pedagoga, jestli rodiče nevědí ve svém okolí o někom, kdo by na tu pozici byl vhodný, tak to je určitě také cesta, jak toho vhodného kandidáta na pozici asistenta pedagoga získat. A pak máme ještě takovou zajímavost mateřských škol. To myslím, že je takové unikum toho předškolního vzdělávání. V základních školách jsem se s tím moc nesetkal, ale v mateřských školách jsem se opakovaně setkal s tím, že mateřské školy získají asistenta pedagoga z řad bývalých nepedagogických pracovníků. To znamená, že mají třeba nějakou paní kuchařku nebo uklízečku, která už v té mateřské škole prostě dělá třeba leckdy 10-15 let. A ti učitelé vědí, že prostě má jako hezký vztah k žákům nebo k dětem, že by byla vlastně vhodná na nějakou takovouhle pomocnou pedagogickou práci. A proto tuhletu vybranou kandidátku osloví a vlastně z té nepedagogické pozice ji převedou na pozici pedagogickou na místo asistenta pedagoga. V ideálním případě ji nechají dodělat to kvalifikační vzdělání, tak aby i tu formální podmínku splňovala. Takové asistentky v těch mateřských školách potom také podle mé zkušenosti fungují velmi dobře. Já se ještě vrátím k těm vlastnostem asistentu pedagoga a myslím si, že tady je jeden bod, který, myslím, musí být vyvážen, a to jestli ten asistent má být víc samostatný nebo se nechat víc vést tím učitelem. Jak vy tohle to vnímáte? Vy jste hezky použila to slovo vyvážit, protože to je otázka skutečně jako dlouhodobého, ale leckdy vlastně nekonečného vyvažování, jo, mezi nějakou očekávanou samostatností toho asistenta a naopak tím vedením toho učitele. Ale je pravda, že mezi takové důležité podmínky pro to, aby asistent mohl dělat svoji práci dobře, často patří i to, že ten asistent musí být připravený nechat se vést. To, že to má být člověk, který je schopen pracovat pod nějakou autoritou toho učitele, tak to je skutečně jedna z těch nezbytných vůbec jako kvalit asistenta pedagoga pro to, aby tu práci mohl dělat dobře. My i když školíme asistenty v kvalifikačních kurzech, tak jim říkáme, počítejte s tím, že vaší základní rolí ve škole je dělat to, co vám učitel řekne.
počítejte s tím, že vy budete podléhat té autoritě učitele a že se očekává, že budete prostě vykonávat ty pokyny toho učitele nebo respektovat jeho autoritu. Pak, když se občas setkáme s asistenty, kteří na toto připraveni nejsou, tak to téměř vždy znamená problém a zažil jsem už i několik asistentů, kteří z té asistentské pozice museli odejít právě proto, že se nestotožnili úplně s těmi pokyny, které dostávají od učitele, měli k tomu nějaké vlastní výhrady a uměrně tomu nemohli tu práci dělat dobře a museli tu práci opustit. Tedy tohle je velmi důležité téma. Primárně platí, že asistent by měl být veden. Počítá se s tím. I třeba ve vyhlášce se s tím počítá, že asistent pedagoga bude vedený učitelem a že bude pracovat podle pokynů učitele. Na druhou stranu ale očekáváme, celý ten školský systém, hlavně učitelé, tedy očekávají, že ten asistent po určité době nabyde jistou míru samostatnosti. Tedy, že po nějakých, řekněme, několika úvodních týdnech, možná jednom, dvou měsících, ten asistent získá určitou rutinu v tom, co dělá, získá určitou rutinu, kterou pak bude vykonávat bez toho, že by mu ten učitel už opakovaně ty pokyny dával. Tedy předpokládáme, že by ten asistent po nějakém, řekněme, zaškolení v řádu několika týdnů měl získat nějakou samostatnost a řadu věcí vlastně v té své profesi už by měl dělat nějak automaticky bez oslovení učitelem. Ale zároveň jakékoliv složitější věci předpokládáme, že by měly probíhat pod vedením učitele, podle jeho pokynu. Děkuji, že jste s námi sdílel vaše zkušenosti s přijímáním asistentů. My se spolu určitě ještě uvidíme a budeme si povídat dál o tom, jak ve školách s asistenty pracovat. Budu se těšit příště. Připomenu, že nás můžete sledovat na Facebooku a sdílet s vašimi kolegy. Já děkuji za pozvání a příště zase naschledanou. A od mikrofonu se loučí Adela Pospíchalová. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.